Dobrý den, dámy a pánové, mé jméno je Davča Gaming a vítám vás u nového videa. Jak jste si mohli všimnout z názvu videa, jedná se o opening Critical Passu 25 a 26, neboli sezóna 25 a 26. Vydávám to docela pozdě, protože mám k tomu důvody, že o prázdninách jsem se musel učit do školy kvůli opravkám. Za druhé, že je škola, takže vůbec nestíhám. Jediný, co stíhám, tak je někdy za live streamovat. Takže aspoň to. A udělal jsem z toho aspoň tady máte ten opening, jak jsem všechno otevřel, abych pak na sebe nemusel být naštvaný, že prostě jsem to nevydal. Tak jo, užívejte si a děkuju.
Thank you.